Zdravím všechny Minecrafťáky a všechny příznivce Minecraftboxu, vítejte u 6. dílu Skybloku. A když se takhle rozhlídnu, tak si všimnete jedné věci, a to je, že jsme zase zpátky na úrovni, kde jsme byli před 5. dílem. A pokud jste neviděli 5. díl, tak si určitě na ně koukněte, protože tam se stal takový jeden megózní fail. A ten bych určitě doporučoval, i když nejsem na něj hrdý, ale doporučoval bych se na něj kouknout. Takže když se koukneme do druhého, tak zjistíme, že jsme někdy za úrovní, ještě dokonce před úrovní 5. dílu, protože máme pouze 24 saplingů, stak dřeva a skoro 5 staků koblu. Takže hned se vrhneme na vypalování uhlí, protože dneska chci splnit úkol 20 torčí, takže uděláme si tady pár dřeva. Takhle to by mohlo stačit. Takhle to rozdělíme. Jo. Od téhle chvíle hodlám tedy zavést to, že se budu snažit mít u sebe co nejméně materiálu, a to vždycky, protože jak víte, když u sebe člověk nosí celý všechnu hlínu, co má, tak to není zrovna nejlepší, když třeba spadne. Samozřejmě pokud spadne člověk bez itemů, tak se nic nestane. Ale vlastně já jsem ještě neřekl, jak jsem to vůbec udělal, já jsem vlastně našel tu zálohu starou a zjistil jsem, že jsem vlastně to zálohoval chvilku před tím dílem, no zase ne chvilku, já jsem měl toho dřeva víc, ale zase mám ho docela dost, protože já jsem si říkal, tak to dneska díl nebude, budu muset přes víkend zase dotěžit nějaký to dřevo, protože budu čekat, než mám vydostat ty 4 stromy docela na dlouho. A teda já jsem si ani nepamatoval, že jsem tu zálohu udělal, pak jsem si to nějak v minulém dílu uvědomil, ale tam bylo důležité to, že jsem tu zálohu měl a nemusel jsem nic stěžit. Samozřejmě spousta lidí psalo, ať použiju nějaký too many items nebo inf edit a takovýhle věci. Já se docela i můžu přiznat, že jsem o tom docela silně uvažoval. Přemýšlel jsem, že bych to zahrál na to, že jsem nějak našel nějakou skulinu v časoprostoru a taky věci, ale vlastně neuvědomil jsem si to, že bych tím porušil samozřejmě pravidla, což taky hodně lidí psalo. A tak jsem si řekl, že bych tedy mohl použít tu zálohu. Samozřejmě vím, že spousta lidem se to nelíbí, protože že jo, je to taky takový docela ne nefér, ale takový nic moc hardcore, jo, že asi nejlepší body bych začal hrát úplně od začátku. Jako kdyby to záleželo jenom na mě, kdybych si hrál sám pro sebe, tak bych to asi i udělal, jako že bych si hrál pro sebe. Ale když takhle při tom natáčím, tak buď bych musel jít do offscreen, což by mi trvalo na 2-3 dny třeba. A tím pádem by ten díl nebyl tak často, nebo chvilku teď by nebyl, a jednak prostě kdybych třeba i to točil, tak prostě nevím, jestli to, ty lidi bude bavit, že jo, znova koukat na to, jak dělám koupel generátor, znova jak dělám nekonečný zdroj vody, to nevím, jestli je nejzáživnější. Takže to uděláme takhle. Torče si teda zase jich vemu, tak 5 by mi jich mohlo stačit. 6, dobrý. Pokud jste si asi všimli, tak teď jsem vlastně splnil úkol, udělej 20 torčí, tak já už jich mám 24, nebo kolik jsem jich měl. Tak to je další úkol splněn, ten si odškrtnu pod tímhle dílem. Určitě jenom připomenu, že pokud vás zajímá, jak nainstalovat tuhle mapu, nebo jaký všechny úkoly tady jsou, tak doporučuji se kouknout do popisku videa, protože tam je to všechno krásně napsané. Takže i ty dva bloky té hlíny si strčím takhle sem. Či teď opravdu potřebuji jenom ten kobl. A ani ty torčky ne, ale zase ty když spadnou, tak se v podstatě nic nestane. Já jsem ani v tom videu neskoumal, co se vlastně stalo, že jsem žuchnul dolů. Ale co jsem mluvil s lidma, tak jako občas se fakt prostě stane, že prostě jdete a ne, no já nevím, nějaký bug a prostě spadnete, i když ten shift opravdu držíte. Takže jako je to možné, že tam narazíte na nějakou, no, nevím, ty textury by měly být pevný, že jo, prostě, ale nebo možná jenom stačí trošku povolit ten prst a jste v loji, takže zase určitě je možný, že jsem ten prst povolil, já neříkám, že ne, ale tak zase myslím, že to je takové, jakoby je pravda, že i třeba někdo tam psal, ať se na to vykašlu, ať hru s tím, co mám, jako šlo by to, že měl jsem tam pár bloků hlíny, ale bylo by to na takovém tempu, prostě kdybych budu musel, já nevím, mít dva stromy, já nevím, tu i sázba těch melonů a takových věcí by trvala strašně dlouho. A potom, když člověk těží offscreen, těží offscreen, jako by třeba jenom těžit mě nějak extra nebaví, protože že kdybych hrál, jako bych nenatáčel, tak bych hrál tuhle mapu furt, jo, hrál bych i další. Ale jako už vždycky při tom, když hraju, tak natáčím a jenom offscreen těžím, tak to není zas tak úplně záživný, že jo, korty strom, když musíte čekat, než vám vyrostou.
Takže je to něco moc. Ale teď tady trošku jak zkusím rozšířit ten ostrov. A líbil se mi dokonce i komentáře k tomu, jak jsem říkal, že bych chtěl nějaký kulatý námestíčko, tak tam někdo psal něco jako kulatý náměstíčko, kde to žije, že Minecraft, ne, kostičky a taky věci. Tak ještě uvidím, jak to celý udělám. Já tady tu farmu chci udělat dál, abych prostě pak, když tady budu něco dělat, tak abych to nemusel přesouvat, že jo, abych tady měl prostě nějaký ostrůvek, kde bude stromová farma. Dokonce jsem i teda zjistil, že ty informace, co jsem říkal o těch 24 blokách, o zombíkách, že se od nás nespawnou, tak dokonce prej to je jinak. Já jsem se na to přímo nekoukal. Ale já vždycky vycházím z toho, co si někde přečtu nebo co mi řekne nějaký kamarád. Takže je pravda, že ne všechny informace ode mě musí být přesné, protože opravdu nejsem člověk, který by od rána do večera četl dvě kinu a dělal chytrýho. Jakoby já většinou všechny věci, co vím, jakoby, tak buď mi někdo řekne, nebo na to přijdu sám in-game, jo. Takže nijak extra. Nejsem úplně jaký odborník, že bych vám vyloženě říkal luminescenci každého bloku a taky věci. To fakt ne, jakoby. Říkám, že jsem úplně blbý o Minecraftu, ale takový in-game znalosti mám, no. Další věci, co bych chtěl říct, mezi tím, co si tady teda zkusím nějak rozšířit tu věc a ten ostrov, abych si mohl udělat tu farmu na ty stromy. Tak to jsou dvě podstatné věci. Jednak už máme 7500 odběratelů. A opravdu bych doporučil se kouknout na ten díl vlastně o Cave Defense. Ten byl ty to jsou 2 dny zpátky. A to jsem mluvil o 7000 odběratelích, takže ty ve ten neskutečně jak to roste. Já musím se přiznat, že třeba před těma 7000 se to docela zastavilo, jako když opravdu se na to koukal, říkám, tak asi už se vyčerpal ten počet, že jo, těch diváků, nebo českých diváků, co mají šanci se vůbec dostat jakoby, k YouTubeu a k Minecraftu, a jako by, že už je to vyčerpané. A najednou jsem prostě začal dělat Skyblock. A najednou videa 10 zhlédnutí a taky věci. A já na to koukám s otevřenou pusou, že jo, ty vždycky pak přemýšlíte o tom, jestli ty videa za to vůbec stojí, jo, že já sám o sobě si nemyslím, že by to bylo nic extra kvalitního, ty lidi na to koukají. Dokonce jsme se dostali vlastně jak třetí, tak čtvrtý díl, co ty díly předtím nevím, ale předpokládám, že tam taky byly. Jsme se dostali na hlavní stránku YouTube jako nejsledovanější videa. Upozorním, že to jsou videa v Česku samozřejmě, takhle to ten YouTube má, že jo, v konkurenci se světovými videama, jako je například, já nevím, kdyby jenom z Minecraftu, tak třeba Jocast, nebo Minecraft Monday, že jo, tak ty videa mají třeba během tyve pár dnů prostě mega zhlédnutí, že jo, tam samozřejmě české malá země, a jakož děláme videa v češtině, tak tam se nedá nějak nějak jako poměřovat ty pořady i ty videa mezi sebou, ale teda na český poměry jsme se vypracovali hodně. Hodně vysoko, což mě neskutečně těší. Takže opravdu teď jsme tam měli, měl jsem to dokonce vyskrýven, dával jsem to na Facebook. Vlastně jak čtvrtý, jak třetí, tak i čtvrtý díl byl mezi nejsledovanějšíma videama. Třeba tam dneska se objeví i pátý. A třeba pak i tenhle šestý. Takže kdybyste nevěděli, o čem mluvím, tak mluvím o té hlavní stránce YouTube, kde když se přihlásíte, tak tam máte, nesmíte být přihlášen na svým channelu, musíte se jakoby odhlásit takhle. A na hlavní stránce YouTube doma je youtube.com. Tak tam je prostě, že jo, ty nějaký oblíben videa, nebo já teď přímo nevím, jak se to jmenuje. Ale je to prostě tak, že opravdu tam to bylo jako nejsledovanější, že jo, to video má třeba během pár dní 7000 zhlédnutí, což je fantastický, jako opravdu, já si fakt nemyslím, že by ty videa byly nějak extra kvalitní a je vidět, že tady jde hlavně o ten nápad, když, ty jsem to buď udělal blbě, shit, oh my god. Tak tady jde hlavně o ten nápad. Je vidět, že Skyblock se líbí. Já doufám, že se vám líbí i styl, jakým to hraju. Pokud ne, tak se napište, že jo. Ty videa dělám pro fanoušky a kdyby na to fanoušci nekoukali, tak já tady vůbec nemusím bejt. Takže ty vedy, já to měl dobře, ne? Tady díra. Jo, ne, neměl. Já potřebuji dva bloky mezi ruku, tak já udělám teda. Takže tady budou tři. Co jsem koukal, tak stromové farmy se nějak slušně udělat, když mezi těma saplingama jsou dva bloky mezery, ale když to chci takhle symetrický, tak teda bych tam měl udělat asi tři bloky, no. Tady to teda ještě jakoby o jednu rozšířím. Jestli žuchnu, tak se vlastně nežuchnu, maximálně jediné, co mi pomůže, takže budu mít zase plný hlad a to je všechno. Jinak vlastně teď mám kobl, že jo, ale musím si dávat bacha, no. Je to hodně o tom, spousta těch psalo, že má podobný i větší problémy prostě a v případě, že třeba nemáte zálohu, tak jasně můžete si to nahackovat, ale
To je stejný pocit, jako když se kouknete na stavbu, kterou jste postavili Vorteditem a na stavbu, kterou jste postavili ručně. Vortediták si řekne, jo, stavil jsem to 2 dny, že jo, ostatní lozeři, který by to těšili a stavili ručně, tak by jim to trvalo strašně dlouho, že jo, já to mám za 3 dny hotový, že jo. A zase, když se třeba půl roku pečete s jedním projektem, pak se na to kouknete a jo, všechno jsem to postavil ručně, každý ten blok jsem položil. To je na delší diskuzi, ale ty pocity jsou, myslím si, že úplně něčím jiným. Opravdu, to je jak když těžíte a netěžíte, opravdu. Třeba taky hodně lidí, co poslední době se jakoby ptá, tak se ptá na nějaký dotazy jakoby v Minecraftu, co si třeba, já nevím, řeknu příklad, co si třeba myslím o tom používání InfEditu a tak. Tam, to jsem plánoval třeba do toho tolku, do těch rozhovorů s lidma, ale prostě vyhořel jsem na tom, že mám nějakou nekvalitní zintegrovanou zvukovku na základový desce a prostě ta není schopná mi nějak prostě vzít ty zvuky z toho Skypeu, buď to není slyšet, nebo to je slyšet až moc, já potichu, prostě já nevím, co s tím mám dělat, takže pracuje se na tom momentálně, čekám na výplatu, abych si mohl koupit zase novou zvukovku, teď jsem si kupoval grafiku, tak si koupím zvukovku a bude to. Jo, zase kecám off-screen, taky mimo téma, že jakoby asi bych měl kecat spíš víc k tomu, co dělám. Taky mi třeba napište, jestli vám vadí, když takhle hraju a kecám okolo, nebo jestli byste spíš chtěli, abych hrál a kecal k věci. Takže já můžu kecat i klidně z věci, takže co jsem teď udělal? Udělal jsem, snažím se udělat stromovou farmu. No, vlastně dřevo, že samozřejmě základní surovina na této mapě. Hele, máme 17 uhlí a 18, ještě mi zbylo dřeva. Tak to je dobrý, uhlí samozřejmě potřebujeme vlastně charcoal, ten potřebujeme jednak k torčím, jednak k vypalování pak stonu a takových věcí, takže to budeme taky potřebovat. Takže teď si vezmeme tak 10 hlíny, opravdu já si budu muset dávat bacha a saplingu si vezmeme taky 10. Tam jde o to, že já když jsem to měl zasazen tady, tak mi to tam hodně překáželo. A teď by mi to mělo snad růst rychleji, že opravdu teď, když tam budu mít 8 stromů, tak snad se to dá. Možná někdy díl to rozšířím i, protože bych fakt chtěl udělat nějaký chodničky ze dřeva a tak, protože samozřejmě kobl bude všude plno, takže bych se chtěl vyhnout nějakému pěstování věcí, jako je, tyve, teď nevím, co jsem chtěl říct, ale ale chtěl bych se vyhnout věcím, jako, tyve, já fakt nevím, co jsem chtěl říct, to je jedno. Ale budu třeba to taky hodně lidí, já třeba se mi strašně často stává, že já třeba koukám na 3 bloky písku a třeba to bylo v nějakém tom prvním díle a řekl jsem, tady mám jeden blok písku. A to není v tím, že bych fakt neuměl rozlišovat čísla, ale prostě zkuste si to natáčet a teď prostě přemýšlet o tom, co řeknete teď, aby to bylo nějak, aby to mělo hlavu a patu. A ještě se středit tady na tu mapu, že abych nespal, abych neskazil nějaký použití nějakého bloku. To je fakt jako docela hardcore. Takže občas prostě se stane, že je něco plácnu takový nesmysl, no. Ale tak já myslím, že se to dá přežít, že normálně rozumnému člověkovi to dojde, že prostě jsem se přeřekl a že jsem to neřekl schválně. Tak, takže tedy dneska máme pokořený úkol. Ty já tam nezasadil sapenky. Dneska máme pokořený úkol udělat 20 turčí, tu si vyčkrtnu. A teď pomalu už přijde čas, kdybych teda měl začít pracovat na designu toho ostrova a na těch farmách. Takže já si musím nejdřív rozhodnout, jak to vůbec budu chtít. Předpokládám, že v příštím díle nebo někdy dál si teda nějak uděláme ten ostrov, abychom si já si pak plánuju, že třeba tady bude kovárna, tady budu mít baráček, tady bude nějaká zahrádka s grindhoubou, tady budou farmičky, tahle strmová farma, pak nějaká mobtrapka, tu ještě uvidím, jak udělám. A to by mohlo být vončo. Takže teď se krásně koukám na tu hubovou farmu. To se mi docela líbí, jako není to nic extra, ale že jo, dá se to. Co bych možná ještě mohl, tak to bych mohl takhle vůbec stavit a udělat tam takový rantl, aby když budu kácet ty stromy, abych nemusel čumět jak blb. Ještě teda tady si v rychlosti položím ty saplingy, nechci si mít až do bedny a dělám to kvůli tomu, kdybych zase spat, abych nenatáhl brka. Takže takhle, já jsem říkal, že ty, ale sakra, já to dělám blbě, protože samozřejmě chci, aby tam byly dva bloky toho koblu, že jo, pak takhle mi to padá dolů, což v ten moment není příjem, že tuším, že to je poslední kus koblu, co mám, stack koblu, no uvidíme, samozřejmě offscreen, teď asi do příštího dílu přes víkend, přes víkend spíš byl nějaký redstone nebo něco takového.
Skyblock asi nebude, ale spíš natěžím hodně offscreen sudky a hlavně nějakou truhlu koblu, abych pak mohl ten kobl na kobl generátor přesunout, jo. Takže ono to není zase tak lehký. Hlavně tam jde o to, že v tomhle kobl generátoru, že jo, tam se to musí mačkat, takže kdybyste furt drželi krumpáč, tak byste samozřejmě moc nepochodili, protože byste pak to kvalitu hlínu pod tím, že by se nám tam zase lává takyhle věci, takže taky nic moc záživního stát u toho kobl generátoru a kopat ten kobl, a teď tam to koukat, kopat, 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 ale takhle celý den, takže ne, ale jako není to zase nejhorší, že jo. Dělám to offscreen, takže zase zatěžovat tím diváky by byl nesmysl, že jo. Tak, takhle to máme krásně. A tady jsem teda takhle myslel nějaký rantl. Teď mě dokonce i napadlo, jestli on tady ten strom taky nepotřebuje dva bloky místa. No, se nezblázní se ten strom, já bych řekl, že tomu stromu to je jedno, že... Když ono by to bylo hezčí, kdyby tam byly ty dva bloky míst. Já jsem to zkazil. Což se musím přiznat, tak jsem strašný puntičkář na to, že prostě když něco nevypadá tak, jak bych chtěl, tak mi to strašně, jako já si na to zvyknu, ale prostě strašně dlouho mi to vadí. Třeba niky ve hrách a takovýhle věci, třeba v Minecraftu jsem ten můj nick přežil, ale v jiných hrách prostě jsem schopný ty věci založit jiný účet, prostě taky věci jen kvůli tomu, že se mi prostě nelíbí debilní nick a taky věci. Takže jsem na takový detaily taky velký puntičkář, no jako třeba když stavím něco na serverech a takový věci, tak prostě to stokrát přestavím, než já už nemám kobl. Než abych to musel dělat. Tak já to teda tady ještě takhle rozšířím a udělám si tam ten rantl větší, to možná udělám offscreen, na tom není nic moc záživýho. Ale teda v příštím dílu bych se asi pustil do toho už nějak do toho náměstíčka, protože vlastně teď nic moc nějak nepotřebuju, teď mám stromy, mám kobl, mám vodu, takže teď už základně nějaký sudky na přežití mám, teď už mi dále ta farma bude sypat jenom dřevo. Takže ve finále už budu dělat jenom torče a itemy, co potřebuju. A tady si budu moc v klidu kopat koble. Já pak postavím ten dual koble generátor, který je myslím jeden z nejlepších. Takže to by mohlo být v pohodě. Ještě se kouknu na nějaký detail, jestli bychom mohli teď udělat. No já myslím, že asi ani ne. Máme 13 torčí, to je dobrý. Dřeva máme dostatek. Já nemám koble ani na krumpáče, tak ještě... Takhle já vám ukážu, jak vypadá všední těžení ovsky, takhle si sem stoupnu. Fuck, zrovna mi nespadlo nic. A takhle tady stojím a kopu, jo. Samozřejmě účinnost tohle kobl generátoru není 100%, takže je pak problém, když... Je pak problém, když to neuděláte. Takže, takhle přesně to vypadá, teď si představte, že vyděláte třeba půl hodiny, nebo takhle ono ani ne, že od času dojedete si takhle vykraftit krumpáček a zas tak hrozně to není, ale teď bych potřeboval toho dřeva víc, abych mohl ten generátor zrušit, samozřejmě z toho mi kápne zase nějakých 20 bloků hlíny, pak je tam pod tím i někde ten obsidian, ten si chci nějak vyměřit, aby byly třeba ve středu toho náměstíčka, že samozřejmě to je blok, který už si nějak nezbavím a dal by si z toho udělat nějaký dobrý dekorační prvek. Takže to by mohlo být fajn. Teď přemýšlím, že i ten z tohohle nekonečného zdroje by se dal udělat pěkná studna, že vyhrát si ze dřeva takové věci. To bych mohl. A tím by to, já už jsem vyskylený, předtím jsem tam nemohl skočit, plánoval jsem půl dne, jak jsem trénoval, jak tam skočit, a teď už je to v pohodě. Takže díl zakončíme tradičním skákáním na bedně. Jo, to je takový pocit, jsem závislý. A určitě se těšte na další díl. Video lajkujte, to fakt pomůže, zase budem na první stránce, zase budem spoustu zhlédnutí. Jo, to mě baví, proto to dělám to hlavně pro vás. Čekujte Facebook, pokud neodbíráte, odbírejte, je to fakt dobrá věc. Tím budete mít informace o všech nových videích, můžete sledovat i náš Facebook, tam se dozvíte zase spoustu jiných věcí. Takže vydržte s náma a přijďte se k nám, můžete být součástí Minecraft Boxu, můžete být jediní fanoušci. To už by myslím stačilo. Takže těšte se na další díl, ten bude někdy na začátku dalšího týdne a já budu příští týden celý doma, jo. Možná budu čas pracovat, ale budu doma, že bude spoustu času makat na webu. Makat na nových věcech a hlavně na videích, takže máte se určitě na co těšit. Prozatím se s vámi já sloučím a proč to tady furt takhle rozkecávám. Čau.